individuální úspěchy a bude to nejlepší střelec, takže trofej nejlepšího střelce vyhrává Petr Kuba. Na střídavosti hodně 22 gólů. Další trofej, nejlepší brankář z družstva Rafka Rajna, Adam Kuba. Přejdeme k místu v turnaji. Osmé místo, mužstvo Rafka Rajna. Sedmé místo, mužstvo FC Nebánky. Šesté místo získá tým
máme všechno odevzdáno, trofeje jsou vyhrány, do nevýhrá nevadí, nikdo je příště. Děkujeme moc všem zúčastněným hráčům, trenérům, organizátorům, myslím, že to byl dneska krásný den a přejeme toho sportovních úspěchů v další kariéře. Na shledanou, děkujeme.